My byli jsme špatná parta, ročník 21. A jelikož jsme si nebáli práce, začali jsme nenuceně hakovat. A pak se s náma zprval žíce do talíře s červenou polívkou. A než jsme se z něj vyhrávali pěkně dlouho, jsme to světlo museli chalovat. Tak tu sedíme a koukáme na sebe. Vladimír, Aleš, já a Vladimír hrajeme hru na tvrďáka. Kdo to tu díl vydrží? Vladimír, Aleš, já a Vladimír. Posledních pár týpků, kterým ještě rentu musí posílat. Už jen tak lehce na kafíčku, dudej spíš rumíka než mlíčko. A cigaretku tu si neodpustím, tu si můžeš zvát, jak chce náš doktůrej. Víš, co jsme měli za životi, furt někomu dělat kokoti. A teď už jsme jen starý, unavený chlapi a máme porouchanej motu a máme porouchanej motůrek. Pár veteránů u kafe s rumem si dává. Kafe s rumem si dávám.